Vítám vás u dalšího videa dneska. Tady máme další video z Brawl Stars z naší vele úspěšné série. A dneska si koupíme novýho epického brawlera, jelikož se mi v shopu objevila taková nabídka, a to zakoupení epického brawlera za 170 gemů. Jelikož jsem v minulém Brawl Stars videu koupil oferku, ve které jsem otvíral mega čestky, byly tam coiny a byly tam gemy, tak jsem tam taky zmínil, že ty gemy se mi určitě budou hodit do příštích videí. A je to tady. Dneska si koupíme novýho epického brawlera. Klasicky bych vám chtěl ještě hrozně moc poděkovat za podporu minulého videa, protože jsem si řekl o 25 lajků a pokud se nemýlím, tak jich tam bylo 5000. Což se mi zdá hrozně moc. A jelikož jsem si všiml, že jste takový dobří, tak jsem si řekl, že tu laťku posunu ještě vejš. A bylo by naprosto neskutečný, kdybychom pod tímhle s tím videem dokázali dát 100 lajků. Já vím, je to hrozně těžký. Ne, hej. Tohle je fakt těžký cringe. A mě to tak baví. 100 lajků pod tímhle s tím videem a bude to úplně super. Díky. Dneska nebudu říkat, ať si koupíte merch, dneska bych rád poděkoval těm, co si merch koupili. A to byl Otík z Brna. A byl to, myslím, že Kuba z Prahy 3. Takže vám dvěma hrozně moc děkuju za... Ne. Já jsem dneska... nějaký divnej. Asi moc dobrá nálada. Chtěl bych moc poděkovat všem, co si kupujete merch. Pokud vám už dorazil domů, pokud se vám líbí, tak se mě vyfoťte, označte mě na Instagramu a třeba skončíte někde na story nebo možná i v nějakém videu, kdo ví. S tím, že ještě poslední věc. Takhle mi přibývají odběratele v běžných dnech. A takhle mi přibyli odběratele, když jsem zdůraznil, že existuje tlačítko odběru a že mě spousta z vás neodebírá. Vážně. Koukni se, pokud mě odebíráš, pokud mě neodebíráš, tak mě začni odebírat. A to už je ode mě opravdu všechno. Jdeme se vrhnout do pořádného gameplaye. Ještě bych chtěl hrozně moc poděkovat lidem v komentářích, který mě naučili naprosto super vychytávku, a to je Do Not Disturb mod, který najdete tady v téhle, nevím jak tomu říct, té kolonce zpráv. Tak vpravo dole je tohle magický tlačítko, který mi vypne všechny invity do her, žádání o hry se mnou a tak. Takže děkuji moc krát, konečně se tady neuklikám v tomhle videu, je to velice příjemné. A ještě jedna věc, učili jste mě, jak fungují čestky, protože jsem to minule zase řekl špatně, myslím si, že už to tak po druhý nebo po třetí. Každá čestka má stejně vysokou šanci na legendárku, což mě hrozně úplně překvapilo, protože jsem si myslel, že Megabox bude mít třeba tak 100x větší šance na legendu než ten klasický Brawl Box. Když to řeknu hodně lightsky, tak. Řeč, která momentálně běží na pozadí, se týká čestek a legendárních brawlerů padajících z nich, a v té řeči jsem se všechno snažil uvést na pravou míru. Ale potom, po dotočení tohle videa, jsem se dozvěděl, že jsem vám zase řekl nějak špatně. A upřímně, já už jsem úplně ztracený a nevím, co je správně, protože každý v komentářích píše něco jiného, každý na internetu říká něco jiného. A z tohohle všeho nejspíš vycházím s tím, že si prostě rozkliknu čestku, kterou uvidím v shopu, přečtu si procentuální šanci legendy na brawlera a budu šťastný. Konečně se teda nacházíme v shopu, omlouvám se za to neskutečný kecání, mě za to vždycky hrozně nenávidíte, ale já jsem neskutečně kecánej člověk, měl jsem dost co říct a všechno se týkalo tak nějak minulého a dnešního videa, takže si myslím, že to je naprosto na místě, je to fair, je to v pohodě. Nacházíme se teda v shopu, kde se ještě mimo jiné nachází Refresher Pack, což je oferka obsahující Megabox, 111 gemů, 1111 goldů. A stojí to 129 korun. Já jsem si řekl, že ji nekoupím, ale když to vidím, tak. Já vám ukážu, co se mi dneska povedlo. Nebýt jedný věci, kterou vám dneska ukážu, tak tu oferku fakt nekupuju, přísám, ale... Maminko, jestli se na tohle díváš, tak se strašně omlouvám, že jsem tak hloupý a dávám peníze do takových kravin. Gemy a coiny, krásný, samý jedničky, Megabox, otevřeme si ho. V Megaboxu se nachází 72 coinů, 15 powerpointů na Jessie, 20 powerpointů na Bulla, 23 powerpointů na Shelly, 23 powerpointů na Ricka a... 44 powerpointů na Daryla. Děkuju. Dva event tikety, 200 token doublerů a 5 gemů. A vracíme se teda do toho shopu, kde se nachází ten epický brawler za 170 gemů. Jsou tady tři možnosti, které můžu dostat, jelikož jednoho epického brawler už vlastním. Kecám, lidi, ne, nevlastním. Já jsem si myslel, že Mortis je epický, ale já nemám ani jednoho epického brawlera, to bude můj první epický brawler. Epický brawleri jsou třetí nejlepší třída brawlerů, nad nima jsou mythický brawleri a ještě nad nima, to už ani nestačí kamera, tak tam jsou legendární brawleri. Puj. Nemám teda ani jednoho epického brawlera a epický brawleri jsou tři, a to je Piper, Pam a Frank. Všichni tyhle brawleri jsou naprosto skvělí a přísám bohu, neurazila by mě ani jedna z těch možností, jelikož všechny tyhle brawlery mám rád, líbí se mi a chtěl bych za ně hrát, chtěl bych je mít ve své sbírce.
Dneska mi teda přibude 18. brawler ze 24. Velice se těším. Přece jen můj největší favorit z tady těch brawlerů je nejspíš Frank. Hned potom Pam. A hned potom Piper, ale jak říkám, všichni tyhle ty brawleři jsou skvělí, ale přece jenom nejvíc doufám z toho Franka, než s ním Super Saiyan co udělá, protože Frank je fakt zabiják, jo. I přesto, že se někteří psali, že Frank není zas tak OP, nemysli si lidi, Frank je hovado. Frank je neskutečný hovado a fakt ho chcete mít a fakt za něj chcete hrát, protože jakmile on se dostane. Jdem to už otevřít, už mě to nebaví toho kecání. Mě samotně už to nebaví, jak kecám, už to fakt chci mít ve své sbírce. 170 gemů. Jdeme to do toho. Počkat, co tady píšou. O. Absolutně nic zajímavýho. Jdeme na to, dámy a pánové. 170 gemů a je to Frank, ty vole. Já mám na tohle takový štěstí, to není ani možný. Vy pojďte mě všichni vypískat, vy mě nenávidíte momentálně, ale já jsem Franka tak moc chtěl. Vítej v mojí sbírce, mil rád tě tu vidím, jsi můj první epický brawler. S tím, že na Franka máme 3 skiny. Já neříkám, že si jdu koupit nějaký Frankovo skiny, já se chci jenom podívat, jak to vypadá. Máme tady Caveman Franka, Franka z jeskyně. A pak je tady třetí Frank, který je zakrytý, takže na Franka je jenom jeden skin a ten se mi hodně nelíbí. Takže to zatím nechme na klasickém Frankovi, který sám o sobě je veliký fešák. Zbožňuju tohohle brawlera. Chci si ho ještě dneska zkusit, takže to zapínáme, jdeme do solo showdownu. Doufám, že moji soupeři budou féroví, protože jsem tady momentálně z level 1 brawlerem a obávám se, že tady dostanu nějaký hrozně silný soupeřek. První čestka dole. On jakmile se někam dostane, tak prostě tady máme teďka Piper, jo. OK. Piper mě může snadno se snipnout, to je pravda. Ale já jsem zase dobrý ve vyhýbání, jo. A Piper má strašně málo HP, takže Piper se mě velice bojí. A já jako Frank se vůbec nemusím bojit chodit tady středem. S tím, že jedna věc, kterou jsem o Frankovi skutečně nevěděl. Je ta. Tak teď, ale tohle to bylo fakt hnusný. Jasně, hádejte, kdo se zapomněl přepnout. Věc, kterou jsem o Frankovi fakt nevěděl, je ta, že když střílí, nebo když vlastně použije ten svůj útok, když tím kladivem, tak se zastaví. Což jsem myslel, že vlastně může i pochodovat jako všichni ostatní brawleri, ale kdyby mohl pochodovat za tím, co tam bude mlátit nebo se otáčet, tak to by bylo fakt něco neskutečného. 82 čestek dole. Lidi, já to vzdávám. Petráček nedávno dával screen někam, že už má 200 čestek a připsal k tomu 2 z 10, což znamená, že tenhle ten Magor se prosím pěkně chystá otevřít 1000 čestek v Brawl Starsech. Zdávám se. Jestli na tohle Petráčku koukáš, tak tobě i tvým fanouškům vzkazuju, že už teď si vyhrál, protože nemám chuť s tebou dál bojovat. To, co teďka děláš, je neskutečně šílený. Doufám, že to nevzdáš při té cestě a že na těch 1000 boxů fakt dojdeš, protože chci tě opravdu vidět trpět, chci tě vidět otevírat 1000 boxů, protože u toho budeš sedět tak 2 hodiny. Užij si to. A jdeme si zahrát ten úžasný solo showdown. Karl, čau Kájo. Chceš mě pokoušet? Ten jeho range je tak neskutečný. A tolik lidí si to neuvědomuje. Jak moc velký range on má. On toho dokáže tolik. On má tak brutální range hlavně. Jeho útok prochází věcma, což znamená, že se stoupne k čestkám. Přijde někdo na druhou stranu a on hitne jak jeho, tak ty čestky, což prostě, o můj bože, sledujte to. Teďka auto-aimuju čestky, že jo, jinak samozřejmě já nikdy neauto-aimuju, to se nedělá totiž. Jeho super abilitka, o můj bože. Pokud nevíte, jak vlastně Frank vypadá, nebo jak vypadají jeho oteky, tak já vám něco ukážu, až uvidím nějakého silnějšího brawlera, jo? Kájo, já tě stihnul hitnout. Kájo, utíkej. Kájo, ahoj. To muselo bolet, tebe to bude taky bolet, Kájo. Kájo, ty si vážně myslíš, že zastavíš Franka? Máme tady showdown, dámy a pánové, a teď vám předvedu, jak funguje Frankovo super abilitka, protože on, máme tady Pam. Ahoj Pam, seš mrtvá Pam. Sledujte, takhle vypadá Frankovo abilitka. Zastaví vašeho nepřítele, on se nemůže hejbat a vy ho v tu chvíli... Já jsem se s tím jedničkovým Frankem moc věřil, o tomhle mluvit nebudeme. Frankova ultina teda zastaví vašeho nepřítele z nehybního, zatímco vy máte šanci ho totálně svýma normálníma etekema dodrbat až na krásnou kulatou nulu. Piper, uvědomuj si, že jsi na 2 hity u Franka, jo? Doufám, že jo. Tak já si myslím, že s Frankem můžu jít střed, že se jako nemusím úplně stydět. Jeho útok není silnější, když jdete zblízka, je to furt stejný. Protože to by bylo asi jako extrémní, protože Frank by jako takhle dal na takhle dal na jednu ránu úplně brutální. Já jsem dead, já jsem tam vlezl moc brzo mezi brawlery, já jsem neměl power cube. Nedovedu si představit, co tohle z toho monstrum dokáže při takovém levelu 8. 9, ještě se star power, vlastně ani nevím, jaká je Franko star power, to si ještě dneska přečteme.
Tak já se tady takhle vlezu k tvojí česce, děkuju. Chceš ještě prát, máš zájem? Nemáš, dobře, nevadí. Karl se ukázal jako strašná svině. Zabiju! Ne, on utek! Oh, tak teď. Ne, ne, běžte ode mě, já jdu fakt pryč, já vám to tady přenechám. Hej, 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 nesekej se, v klidu, jo? Mně se kolikrát stává, že mě se ten gameplay strašně seká, ale vám, když na to koukáte na YouTube, tak se to neseká, prostě, protože to video se natočí v pohodě. Ty Kajové se ukázali jako neskutečný bombmeni proti mýmu Frankimu. 80 AP mu zbylo, seš dead, ale myslím si, že Kaju zastavím se super abilitkou. Ne, ty máš 7, běž pryč, tebe nechci ani vidět. Tady má Kaja 7. Tady měl Kaja, už tady neměl Kaja HP, tak já si to vezmu, děkuju, to se mi bude hodit. Ty máš? Já to mysnul, on mě objel prostě. Ne, pryč, vůbec tady nechci být. Poprte se tam, tam jsou teďka dva Kajové, s tím, že jeden má, pokud se nemýlím, 7 powercubů a jeden teďka ty 3. Tak, teď jsem musel zapnout a vypnout kameru, už se perou, jeden má dokonce 9, tak já tady teda pomůžu, aby se neřeklo. Pánové, good game, vezmu si to a teď, ježiš, ty seš tak mrtvej hochu, ne, já to nebudu říkat, já mám jenom jedničkovýho Franka, já to nesmím říkat takovýhle věci, jo. Skutečně se povedlo, dotáhl jsem tu dneska s Frankem na první místo v showdownu, což je taky tak jako můj cíl, vždycky si dávám cíl ve videu dostat se svým brawlerem na první místo, takže parádička. 16 párku se hodí, 144 powerpointů taky, ne, to nejsou powerpointy. To jsou tokeny. Myšlenka, která mě hnala za koupení dnešní oferky, která byla v shopu a u který jsem si říkal, tu nekoupím, nebudu do té hry dávat zase jako fakt hodně peněz. Měl bych si jim přestat, měl bych se uklidnit. Je to kvůli tomuhle. Dámy a pánové, dneska dávám si ho prvního brawlera na osmičku. Je to můj milovaný Spike. Jeho upgrade stojí 800 coinů a právě jsem to udělal. Můj Spike už je na osmičce, což si myslím, že už je sakra hodně hratelný level. Pak jsem se chtěl ještě podívat na Frankova Star Power. A Frankova Star Power spočívá v tom, že vy, když zabijete kdekoliv nějakého nepřítele, tak po dobu 10 vteřin máte o 40% větší damage. Což reálu znamená, že se k Frankovi přiblížíte a jste tak do 0,6 vteřin mrtvý. Já nevím ani Spikeova Star Power. Je to krásný vidět tam tu osmičku toho Spikea. Koukám, jestli ještě něco zajímavého nemůžu upgradenout. Opravdu nic zajímavého nevidím, o tom jsme si povídali už v minulém videu. Pokud jste neviděli, můžete se kouknout tady nahoře na kartě. A ode mě je to dneska skutečně všechno. Já vám teda moc děkuji, že jste dokoukali dnešní video až sem. Byl bych hrozně moc rád, kdybyste ho pozitivně ohodnotili v podobě zmíněného lajku, komentáře nebo vy víte. A to je ode mě dneska všechno. Těším se na vás zase do dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.